Dělají si zásoby na horší časy. Prodavačky si stěžují, že jsou vyčerpané, nemohou si prý dojít ani na záchod nebo se napít, protože lidé čekají v dlouhých frontách. Košíky mívají plné trvanlivých potravin. Podle pokladních není výjimkou, že za nákup někdo utratí i 10 000 korun. Já myslím, že tu paniku vyvolali někteří politici, kteří začali mluvit o krizi, možném ohrožení. Lidi sdíleli fotky z obchodu v Miláně, kdy si Italové zpanikařili, taky vykoupili obchody. A všichni mají pocit, že se něco děje a tím, jak často nevěří ani státu. Tak říkají, no ale jako co když ten stát nám lže, tak my se radši zásobíme. Je tedy proto nějaký důvod? Důvod není naprosto žádný. V Čechách nemáme zatím jediného nakaženého. I kdyby tady byl jeden, dva případy, tak to znamená, že ten člověk bude v karanténě. Nečekám, že se budou zavírat celá města. A navíc jídla je všude dostatek, takže nějaké skupování zásob je naprosto zbytečné. Dneska všichni velcí obchodníci naplnili své sklady na maximum. A výrobci mají plné sklady, řada z nich ještě zvýšila výrobu, takže zásob jídla tady je naprostý dostatek. A pokud by někdy v budoucnu došlo k nějakému problému, tak podobně jako třeba u slových akcí by se třeba říkalo, že si můžete koupit 5 kg mouky na jeden nákup, ale to je debata, ke které myslím v Čechách nikdy nedojde. Na kameru novinek se lidé dělající si zásoby buď nechtěli vyjádřit, nebo se svěřili, že udělali pouze běžný nákup. Ne, to je normální nákup. Na sobotu, neděli. Děláte si zásoby? Ne, proč? Takže normální nákup pro 9členovou rodinu.